Studio Malum Carmen uvádí Knížecí zloba. Ráno mlhy rozhání, slunce jako žhnoucí keř, v lesích kníže nahání statnou divou lesní zvěř. A u zámku v trávě kněžna tančí jako víla něžná, za ní běží mladíček, zaváže jí střevíček a políbí jí nosíček. Je to jedno z oněch rán, kdy kněžna smích si oblíbí. Není to však kníže pán, kdo rty její políbí. Je to pouhý podkoní, kontrolující koním chrup. Tu 9. zazvoní, kníže je tu coby dub. A polibkem medovým loučíce se zděšeni, avšak sluhou zvědavým zajisté jsou viděni. Za rikotu věže zvonu kněžna musí chvátati, pánu, který přijel z honu, kapesníčkem mávati. Kníže z koně se sedne, paní domů ručku líbá, tu na ženu pohlédne, sluhova tvář samolibá. Sluha vína číši podá, kníže pije a pak dodá. Ať si kuchař chystá hrnce, na oběd si žádám srnce. Když se večer k noci chýlí a krajina dříme blaze, světlo srpku luny sílí, hvězdy truchlí na obloze. Kníže 5. číši jímá, oči se mu vínem klíží, dnes ho nic už nedojímá, hle tu kdo se dveřmi plíží. To jen sluha, krysa podlá, hrdý had zahrady zdejší, co však pánu říci hodlá, předčí i sny nejtemnější. Tma jest v tichu pole pána, pane, vy jste v plném právu, rty se blíží k uchu pána, šepot špitá špatnou zprávu. Kníže strnul v úžasnutí. Cože, snad ne s ním, odpoví mu přikývnutí. Takže s naším podkoním. V tmavých očích šlechticových hněvu zloby strašný blesk, v dlaních jeho sametových stříbrného ostří lesk. A pak vyzve svého sluhu, rychle, avšak potají, ty a já, můj věrný druhu, vydejme se do stájí. V dáli bouře zlostně hřímá, v stájích temno jako saze, a podkoní v klidu dřímá, mezi slámou na podlaze. Hej podkoní, vstávati, okamžitě zanech spaní, chtěli bychom slyšeti o tvých citech k milost paní. Jako čilý oblázek z podlahy spáč vyletí, plno vážných otázek, myslí jeho proletí. Který zrádce jen mě udal, jak se to pán dověděl, nežli se však chudák nadál, kníže sám mu pověděl. Sluha můj, náhodou snad, přišel na kloub záhadě, kdo je onen slizký had v naší rajské zahradě. Pane můj, řek podkoní, to jen lži, co šíří svišti, šlechtičny mi nevoní, v tom však čepel vzduchem sviští, nežli stačí říci více, krev mu prýští z krkavice. Krutý vrah se zámkem plouží, jako tělo bez ducha. Kněžnu náhle co si souží, temná je to předtucha. Cítí, že jí něco schází a v tom potká svého muže. Krvavý nůž k nohám hází, řka slova jak osten růže. Konec je všem lásky hrám, naše láska končí zlostí. Kdysi silná jako trám, dnes už je však minulostí. Tě milenec opustil a já jsem mu odpustil, neb mu srdce, jistě vroucí, přestalo již navždy tlouci. Lehajíc do postele, kněžnu lapí temný žal. Ticho jako v kostele, ani koník nezaržál. Kraj se ráno v slzách topí, slunce rudé smutně vstalo, luka lesy pláčem kropí, truchlí nad tím, co se stalo. V zámku slzíc snídá kněžna, v bílém jako paní sněžná, pláče jako batole, pokrm, kávu na stole. Prostý chléb a k němu hrášek, pak okusí trpkou trnku, z prstenu se sype prášek, vlaží hrdlo kávou z hrnku. Káva sladká jako med, pak už to má rychlý sled, v žilách již jí proudí jed, ruce chladné jako led.